Milé dámy, vítám vás u dalšího cvičebního dílu, který jsem pro vás připravila ve spolupráci se společností Penam. A ve studiu jsem se snažila vytvořit letní atmosféru, a to proto, abychom na vás přenesli to léto, kdy budeme všichni ukazovat svá těla a aby byly dokonalá, tak tento cvičební díl se jmenuje břišní pekáč. Břišní pekáč znamená to, že budeme formovat a posilovat břišní partie. Já teď brýle na chvilku odložím a vy si musíte místo brýlí připravit činky. Pokud je nebudete mít, tak to vůbec nevadí, protože tenhle ten díl v pohodě zvládnete i bez činek, ale bude lepší, když si k tomu ty činky vezmete. A než se do toho cvičení pustíme, tak tady mám pro vás ještě jeden tip a je to celozrnný chleba, který si klidně pídio po cvičení můžete dát. Tak, pojďte si lehnout na záda, pojďme se protáhnout, natáhnout ruce, vytáhnout špičky na nohách, nádech a s výdechem vrátíme. Tak, ještě jednou nádech, do dálky vytahujeme špičky, ruce z ramen a s výdechem povolíme. Teď vám ukážu variantu pro vás, který nemáte ani míček na cvičení, ani činky. A pak ukážu variantu právě s tímto náčiním. Takže ruce si dáme do vzpažení, nohy máme na šířku boku a budeme zdvihat pánev a ruce dávat do upažení. Takže toto je varianta pro vás, kteří nemáte žádné náčiní, ale když si pořídíte malinký míček, tak ho určitě užijete i jindy. Dejte si ho teď pod hlavu, do rukou si vezměte činky a zdviháme pánev, ruce do upažení a zpět. Do upažení a zpět. A jdeme do upažení a zpět. Jedeme svalstvo pánevního dna a posilujeme také prsní svaly. Pojďte dát 3 rozpažení a 3x hmitnout pánví nahoře. A jdeme 3, 2, 1 a vrátím. A znova 3, 2, 1 a vrátím. A naposledy 3, 2, 1 a jdeme zase plynule. Takže od sebe k sobě, nahoře z pevní půlky, od sebe k sobě a tempo pojď. 3 a 2 a 1 vrátíme. 3 a 2 a 1 vrátíme ještě 2x. 3 a 2 a 1 a naposledy tak. Tentokrát nechte pánev nahoře a když pustíme pánev dolů, činky dáme za záda. Přidali jsme posilování horního trapézu. Takže rozbalím a zabalím. Znova vždycky připomenu, že výdech je tady. Do břicha, jo? Nádech a výdech. Nahoře stáhneme půlky. Cvak, rozbalím a zabalím. Poslední 2 a 1 a činky můžeme zahodit. Míček si tentokrát dáme mezi kolena. A budeme do něj tlačit, jo? Takže ležíme na zádech, tlačíme do balónu, opět jsme aktivovali spodní břicho a my k tomu přidáme přímý břišní sval. Vytáhnu ruku, pustím, vytáhnu ruku a hrudník a povolím. Jdu nahoru a dolů, ještě 2, 1. To samé pojedeme lehce do strany, takže ruku vytáhnu k protilehlému kolenu, vrátíme teď. Vytáhnu a vrátím. Vracíme se na střed a máme tempo. Pojď. 1 a 2, 1 a 2, 1 a 2. Vytáhněte mi ruku až nad kolínko. Pravidelně dýcháme. Vždycky je výdech směrem do břicha. Ještě jedeme. 8, 7, 6 a 5. Bradu nepřitahujeme na hrudník a druhou ruku vyměníme. 8, 7, 6 a 5. 4, 3 a dáme si druhou sérii, ale začneme. Šikmo nahoru, pustím dolů. Šikmo nahoru, pustím dolů. Šikmo nahoru, pustím dolů. A pojďte mi dát tempo. 8, 7, 6. Já bych si ještě možná při tom posilování, kdy jedeme v tempu, vrátila k tomu, to je břišní pekáč. Břišní pekáč je hodina zaměřená na posilování břišních svalů a během 60-minutové lekce projedete úplně všechny partie a vždycky několikrát během hodiny se vracíme k posilování břicha. My už jsme vyměnili druhou stranu a pustíme se do třetí série. Takže jdeme nahoru a dolů, nahoru a dolů, nahoru a dolů a tempo je teď. A jdeme cvak a cvak, cvak a lopatky jsou zdvižený. 5., 6. Vyměníme ruku. Tak. Hned po tomto cviku se pustíme do posilování pánevního dna. Je to cvik od
paní Mojžišové, který jsem se vypůjčila a je pro všechny ženy, které buď porodily, nebo mají problémy s lehkou inkontinencí, toto všechno tento cvik může vylepšit. Takže kolena máme v pravém úhlu skyčlí, nebudeme přitahovat kolena na hrudní, ale budeme tlačit koleny do dlaní. Takže podívejte se na mě, pánev zdvihneme nahoru. Nahoru a dolů. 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 To samé, když zdvihneme hlavu, tak a jdeme znova. Pojď, zatlačím a povolím. Zatlačím a povolím. Zatlačím a povolím. Tak a pojď. Položíme znova hlavu, jdu nahoru a dolů. A teď si dáme 3 doby nahoře výš. Podívejte se na mě. 3, 2, 1 a pustím. Znova. 3, 2, 1 a povolím. Ještě jednou. 3, 2, 1 a naposled. 3, 2 a 1. Hotovo. Tak, dáme si činky mezi nožky. Pokud nemáte činky, zase nic se neděje. Když si je pořídíte, je to intenzivnější posilování a my budeme holky přitahovat kolena na hrudní. Takže jdeme sem a dolů, nahoru a dolů, nahoru a dolů, nahoru a dolů, nahoru a dolů. Celý cvik provádíme tahem, nešvihám. Takže nechci tohle, ale chci jenom táhnout kolena na hrudní. My se ještě jednou vrátíme k předchozímu cviku a já vám na něm ukážu ten rozdíl. Teď přitahujeme kolena na hrudní, ale když jsme dělali předchozí cvik, tak jsme koleny tlačili nahoru do dlaní. Takže nahoru a dolů. Oba cviky jsou na pánevní dno, na zpevnění svalů pánevního dna. Tento je spíš pro začátečníky a ten druhý s činkami, který se ukážu, bude spíš pro pokročilé cvičenky. Takže znova činky složíme mezi nožky a kolena budeme přitahovat na hrudní. Přitáhnu, povolím. Přitáhnu, povolím. 4, 3, 2, 1. Stačí. Tak, doufám, že jste cítili svaly pánevního dna. A ještě jednou se vrátíme na... aby jsme se slyšeli. Činky se použijte na prsa, jednou rukou budete mít feel a máte výdech nahoru, nádech dolů, výdech nahoru, nádech dolů, výdech nahoru, nádech dolů. Ještě 4, 3, 2, 1, zastávka nahoře a tempo, bradu máme zdvišenou a jdeme 8, 7, 6 a 5, 4, 3, zastávka nahoře, vyměníme ruce, pic, pic a zase dolů a nahoru, nádech a výdech, ještě 4, 3, 2, tempo nahoře teď, pim, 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 8, 7, 6, 5, 4, ještě jednou vyměníme ruce, 3, 2, 1 a jdeme pohyb dolů a nahoru, nádech a výdech, nádech a výdech a tempo je teď. Cvak a 2, 3 a 4, 5 a 6. Poslední výměna ruky teď a znova dolů, nahoru, dolů, nahoru, 2, 1. Tempo, 1, 2, 3 a 4, 5 a 6 a máme pauzu, pustíme dolů. Natáhneme tak na začátku nohy a ruce, ruce z ramen, na nohách špičky, nádech a s výdechem se zkrátíme. Takže v tomto díle jsme se věnovali posilování hlavně svalů pánevního dna, přímých břišních svalů a vám chybí poslední 2 cviky a ty si udělám zase někdy příště. Potřebujeme ještě proto, aby jsme měli dobrou kondici břicha balancovat a potřebujeme taky posilovat šikmé břišní svaly, ale jak jsem říkala, to někdy příště. Mějte se hezky a zase s Penamem se budeme těšit brzy na viděnou.